Dámy a pánové, přeju vám všem krásné pondělí, hodně síly do nového týdne, my tady máme novej Fortnite Shop, společně se podíváme, co bude nového, jestli ještě nemáte odběr, díky, když ho zanecháte, like, ať si můžeme vždycky ráno společně projít, co je nového. Tenhle ten týden nás čeká novej velký update, takže zjistíme, jaké další spolupráce se vrátí. Ve včerejším shopu jsme si když tak řekli, jaké spolupráce mají updatenutý tab, které můžou být kdykoliv teď v shopu. A uvidíme, jestli například Duna dostane LEGO variantu, plus jestli to vrátí do šupu, protože za 2-3 týdny vychází do kina Duna 2. A jo, co by dneska mohlo být? Možná Icon Series ještě emote? Pojďme na to. Tohle je stejný, tohle je taky stejný, to je stejný, to je stejný, to je taky stejný. Překvapí nás Fortnite, Black Widow stále ještě v šupu, FNCS skin, tady se přesně neví, do kdy bude. Víkend, dneska je šance, že odpoledne bude oznámený ten nový zpěvák nebo zpěvačka, když tak z toho budete mít video potom na hlavní kanál. Tohle je stejný, tohle je stejný, tohle je stejný, to je stejný, to je stejný, to je stejný. Vrátili nám Summer EV Bundle, mimochodem bundle nebyl, jestli se nemýlím, byly pouze ty skiny dostupné, nebo skin pickaxe dostupný zvlášť. Kdybyste si chtěli koupit celý bundle, tak ten stojí 1400 a když máte koupený skin, tak pickaxe stojí 200, což je super. Skin samotný 1200, pickaxe 500, tohle tady je stejný, já jsem koupil ty mužské varianty, takže to bylo včera. Máme nějaký další skiny, které teď někdy asi byly, akorát právě s tou LEGO variantou. Tak, jsem zvědavý, co dostanou další Fortnite skiny, právě tu LEGO variantu, jaké vyberou tentokrát. A i spolupráce. Tak, tohle to myslím, že bylo včera. Nějaký další skiny, ale myslím si, že ty taky teď byly s tou LEGO variantou, ne? Ne, tohle nemá variantu, ale myslím, že to bylo v shopu před pár dny. Chaosite, pickaxe, ten byl dokonce vzácnej, teď ho vracej a není ani Halloween, Flatfoot a Terra. To je všechno, McLaren bude v shopu ještě zítra, psali do 22. Tohle je stejný, festival je stejný, a jam tracky jsou stejný. Dámy a pánové, tohle je dnešní shop, díky když něco budete pořizovat na support creator code PAYU4 a my se uvidíme zítra u dalšího shopu. Zatím ahoj.